Hele, já prostě někam půjdu a když začnu mluvit, tak to znamená, že jsi šel dobře. To je takový jednoduchý, triček. Ne, tak tohle musím jít zpátky na ty schody a najít dveře, které mají na sobě dvojku, protože mám dvojkovou kartu. Holy, už funguje výtah? Pojďme ho nepoužívat. Mě dneska očekával tuhle hru. Že proč bych dával točku o tuhle tu videohru? Vyloženě, to je movie prostě, simulátor, který tady celý zkouknete. A ještě k tomu vám poběží na... Medical Bay Surgery Furnace. Já nevím, který patro říkala. Drill Bay Hangar, East of Atrium. Ahoj Vojto, jak se dá najít holka, když jenom sedím doma a hraju hry? Ens chat. Musíš to streamovat a být super úspěšný. Pak se třeba postěstí, co já vím. Takže gluma jako nikdo nechce. Ale tadyhle to jo. Bylo, že někdo gluma byla točka. Drill Bay, už to mám. Mi to zdá bacha už jenom půl hodiny a nebudeš to už moc refundovat. V klidu, čet. How are you holding up? Well, they train us for mining accidents, but never anything like this. We don't know what this is yet. What is the point of watching all of these shows if you refuse to apply what you've learned? I'm not ruling out zombies. I hope for your sake you're wrong. What did Central say? They're sending support. It will be a while though until they reach you. Rod. I'm at my limit. Já to ochladím. Juanita, dík za Prima. Jak to jde? To je lepší lízat píču, než hrát gluma. Já s tebou vzácně lekrame souhlasím. Palume, dík za 79, děkuji ti. Ale jakoby Palume na tvoji otázku, podle mě, jaký jakoby musí logicky existovat jakoby holky, který taky sedějí celý dny jenom u počítače a na všechno ostatní jebou. Já bych jako v tomhle nebyl sexista. Ten problém, který tady nastává je, že lidi, co ty vole jako sedějí celý den u kompu a říkají si, já nikdy nenajdu holku, tak kdyby našli ty vole jako prostě podobnou, tak s tím jako stejně nebudou happy, nebo budou mít vyšší nároky, protože by jim to jako byl takový jako vystavený zrcadlo a oni by s tím vlastně jako happy nebyli. Ono je lepší lízat píču, než hrát obecně. No tak to teda jako nevím, no, to už jako zase tak daleko bych nešel. Stará dobrá vrtačka, let's go! Must be starting to show its age. Co se kurva je? Long past that. Solace is vintage. We're back at the bar. I knew I should have taken the bottle with me. What? It's after midnight. I'm officially on vacation. Tady je další stůl, kde je gamba. These hand dryers. Same back on Earth, just so loud. If you weren't already on edge. Exactly. Some velmi edgy. Výborně, baterka, give me that shit. To můžu teďko odevřít tohle z ty dveře.
Kde je ta Jessica? Na začátku na té věži, hnedka u ní někde v scéně. Než jsem já odjel károu. Oh, level 3 už. Teď dělám speedrun skrze tuto facility. Co je kurva burger píča? Reálně, Vanessa, můžeš mi do prdele říct, co je burger píča? Why would they need these? Protože já teda jako fakt nemám tušení. Já fakt nemám tušení, já jenom opravdu mám takový pocit, že jestli tyhle tohle je reálně nějaký termín, tak tím pádem jako co si ty, halušková píča? To je ty burger meme so back. Přesně. To je taková, kterou Jaroslav nebude jíst. A nový člen. On má muted mic. I think that's working now. Dobře. Everything here is broken. Surface trips are still progressing despite the increased demand from Helen. This cycle has... it's been a tough one. Morale around the team remains good as the storm season approaches. Dneska tuhle hru dohraju, jinak už ji nikdy nezapnu. Looking forward to a break. To je celý. The power outages here don't help, but we've done our best to manage. Ahoj Vojto, jak se jmenuje ta low graphics FPS gamea, co si hrál? Vypadala jak barevnější Doom. Ext. Těch jsem hrál jako dost. Kdy to bylo? Já jsem Warhammer, Boltgun, jasně. To jsem ještě hrál za retro střílečky. Deadlink jsme hráli, Roguelite. Quake 2, tak to není jako to. On myslí Deus Ex Mankind Divided? Ne, nemyslí! Oh shit! Hail to the king, baby. Byla to náhoda, nebo se mě někdo snaží zavraždit? Jack? What happened? What was that? A platform, it came right at me. How? No idea. I'm not the only one searching in the dark. Was it defective? I'll check. Takže celou dobu on jenom prostě extrémně paranoidní a ve skutečnosti jsou jenom tady jako takovýhle nehody. Ten vozík hodil bohuž augmentuž. No jistě, vole, klasicky dal dva perk body do zdvíhání těžkých předmětů. It seems in working order. At least it was. Well, keep your guard up and get that generator back on. Roger. Je, Tony Salieri, vítám vás. Dělal jsem se dneska na Gamescom. Dvě hodiny intra jsou je Gamescom prezentace. Pak jsem přišel na tuhle hru. Chtěl jsem rád původně něco jinačího, ale tohle zrovna dneska vyšlo a já jsem na to zapomněl, že to vychází dnes. Oni tam zrovna představili, ty dabéři. Proto dabuje Troy Baker a Roger Clark, co daboval Artura Morgana z Red Dead. Taylor, the guy doesn't let up. Threatened to report me for overexposing my team. This is really getting out of hand. I need to unwind. Beer and poker with the guys tonight. After this cycle, I'm taking a break. Po tomto cyklu si beru pauzu. I sure could use a vacation from this. Ty vole, můžu jezdit na té STI platformě. S Arturem vyšla tenhle měsíc lepší hra za 50 euro. A to je Red Dead 1, tam není Arthur. Arthur!
Díky mi zfit, zagifty celá pro Lobotech a Iterus XZ22. I'm trapped, Jess. Trapped? The platform's blocking the door. I can't remote access it. The lockdown has sealed all exterior bulkhead doors. Blow the blast doors. If only. Given how the night is going, it's not the worst idea. Or did you take your helmet off again? No, it's on. Terrifying that I even have to ask that, isn't it? Did you put yours back on? Sure. It's on. You have to get creative. It's so fucking on. Anything, I guess. What did he have in mind? I'm gonna walk the tracks. Nice night for a walk. Watch out for any more haunted platforms. Jessica, doslova jsem našel dva mrtví lidi, můžeš přestat dělat joky. Co je kurva tohle Marvel hra? Tak, zase si tady prostě tadyhle tu přenosnou baterii. V klíčku si ji přinesu semhle a uvidíme, jestli bude potřeba. Aha. On je tak pomalý, on je slow as fucking Jeff. Hail to the king, baby. Tak, teď to nastav na autojízdu a narvej to skrz. It looks like I'll have to open these doors manually. No, tak je vyrvi. To je Half-Life moment. Přesně, to je ta část Half-Life jedničky, kde jezdíš. Buď zase ženská, co na tebe mluví, je otravná umělá inteligence, nebo prostě žena. That's racist! Výtečně, cesta dál, baby. Nom nom, dík za 8 měsíců. Nom nom. Ten vlak je pomalej, not like this. Ne! Činu ty věstí, že je pomalý. ČS tu hru produkovalo filmové studio A24, chápete? Protože to je slowborn horror. Teď Jaroslav napíše XD, všichni ostatní napíšou otazník. Drž hubu, Vaneso, nesnaž se zapadnout, jo? Everything in this place is broken. I told you it's broken! Není tady tlačítko na sprint? Jestli tady je, tak jsem ho ještě neobjevil, protože pokud není na shiftu nebo na mezerníku, tak mi to je uprdele. Hmm.
sas. Hele, jako chtěli jsme, aby na Gamescomu oznámili Metro 4. To se nestalo, ale vypadá to, že jsme ho i tak dostali. Já jsem si zapomněl koupit chipsy u Vietnamce do píče a zrovna teď na ně mám chuť po tomhle streamu. A ne, vlastně já jsem si koupil jerky, dobrý. Hail to the king, baby. Proč jdeš skrz Jiřího z Poděbrad? V pondělí jsem jel přes Jiřího z Poděbrad, no. Hezky rozebraný to tam má. Zeus design 11 měsíců, yo, what up? Hail to the king, baby. Jess, you there? Finally! No, you miss me? Not funny, I thought the worst had happened when your comms went down. Interference in the tunnel, or from the storm, I guess. Okay, where are you now? I'm not sure. I need to work my way back to the surface. Ty vole, zase můžu použít super dlouhý žebřík, abych se vrátil zpátky na povrch. Sirdeník ze 14, díků. Hinoure, dík za 23 měsíců, děků. Titans are so much bigger in person. Yeah, the name kind of gives it away. Jessica, prosím tě, nebojíš furt, ty vole, chytrá. No one has radioed for help. You buy him? Nikdo neradioed for help. What is going on here? Well, you did say you weren't ruling out zombies. Seen any? Not yet. Tak jo, dobrý je, že nikdo neudělal radio for help, ale ještě štěstí, že nikdo neudělal radio for head. Strange. Monologuing again? The storage unit ahead is open. Okay, just get to the maintenance unit. Prej monologuing again. Jessica, vyloženě ty mluvíš moje výseka. It's time to watch these movies and try to one-up the dumb protagonists who die early. I'll be right back. Jessica, tady jsou už dva mrtví lidi! A ty doslova děláš filmový reference! Já nevím, jestli je chci opíchat nebo zastřelit. James Higgs hlava pro lekra. Jack? Ok, dobře, tři. Try to stay calm, remember our training, focus and calm. I found another. Tout. Kámo, on má trošku jak já, když mluvím v hlasitým prostředí. The guy from the drill bay hangar before? On šel do klubu po kouli a nikdy mu nedal žvejku. Let's get to that generator. Heading to the maintenance unit now. Pedro, díky za 14 měsíců. GG James, díky za gifted suba. Kamže to? Ty hodnocení to má, protože to má úplně otřesnou optimalizaci na PC. Takže ty early Steam hodnocení nejsou zatím hodnocení té hry jako takový. Okay, I'm at the MU. That's still never going to catch on. Heading in. Roger. Hey! Just trying to lighten the mood. Hang in there. Roger. Ano, my víme, jak se jmenuješ. High on life jsem hrál, ale nedohrál.
great to be included. Feels like what I'm doing here is more than just keeping the drill spinning. This planet, this base, it could house evolution. That matters. Wow, I sound just like her. Zním přesně jako ona, držubu. Zamilovaný píčus. Takhle bych mu napálil. Hail to the king, baby. Čau, Vojtas, Aerith nebo Tifa? Tak jakoby Aerith je strašně moc hodná, chytrá, pečující, empatická, prostě slečná se zajímavým příběhem. Why is everything after me? Tifa má ale super extra nalejváky, mlíkárny, kozárny. Výtečně. Baterie pro mě. Pane Pavel, dík za 13. Hail to the king, baby. Come on, vypadá jak Mahmud ze Super Seducera. Just been out to look at more weather damage to the arrays. We're cycling out of season towards the storms, and tensions are high here. Days are getting harder. The site is on course, and we continue to work towards a better tomorrow. Well, now they definitely need a new winch. Three D orbit. Hey, they have an orbit. Bro. Yeah. Very cool. But yet. To je workshop těch týpečků v chatu, co doslova každý jeden problém ve tvém životě, který já zmíním, tak ti na to navrhnou, OK, a co kdyby si něco 3D vytiskl? Já říkám reálně, že ta hra by měla podle mě aspoň 40% na Steamu, kdyby ty vole, jeho defaultní rychlost chůze byla o 40% rychlejší. To je fakt zvláštní Dead Space. Je no, jako je tady trošku mrtvo. The generator looks like it was powered down. Powered down? How? Like someone hacked the control panel. Takže tady máme i hackery. Well, why would someone do that? No idea. Whoever it was. Obviously didn't want a record of anything. With the security compromised, I'm unable to reboot the generator. I'm locked out. What about the other generator? Ten druhý generátor, říkáš. It's been sabotaged. Okay, that's it. You need to return right now. Let's to fixnu. To je jednoduchý. Červený k červenýmu, žlutý ke žlutýmu. Jako tohle, co jsem, ano, přesně tohle, co jsem chtěl, jak říká Ross. Tu piče, už je tu! Who else answered
the alarm. How many are with you? Já jsem nezmáčkl klik tam event. Troy Baker mě teď ubije. What the fuck? No, takže Troy Baker potom, co měl jako ty záznamy, kde vypadal, že mu mrdá, že mu chybí rodina, že bude tvon, komu tady jako přepnulo, to jsem jako čekal. Ale bylo by super si teďko dát třeba druhou půlku hry za něj, abych pochopil Jack. Jeho motivace. Come in, Jack! Are you okay? Central, come in. Central. Roger, this is Central. This is Jessica Appleton, Fort Minor. We have your incident report and we have dispatched security forces to evaluate the situation. How long before they're there? Not until morning. They're dispatched from Meridiani Plano. Please remain calm whilst you wait. Hang in there, Jack. I'm on my way. Kdy vyšla tato hra? Dneska odpoledne. Při má Gamescom. Nice night for a walk, I guess. I guess. On má účest trochu podobný jak Judith ze Cyberpunku. No nic, boys. Píče, co je EAS? Proč EAS? Kdo dělá tyhle kombinace? Co dělá? Co jako, ty si jde jako zacvičit pod tím autem? Díky Slayer za 30 měsíců, Johany Simoník ze 2 kilča. Kapitola 3. Půlnoční běh. A reálně ta hra se stejně jako ten zasraný Callisto Protocol, ten stejný Unreal vole shader problém, se nejvíc sekala jako na začátku. Ne, asi, proč to je Midnight Run, když doslova nikdo v té dveře neumí běhat? Bože! Troj už ví, že jsem tady. Daddy? For me, then. Kurva. V tom případě to budeme muset proříznout tady. Nebo hacknout.
lockdown bylo nejlepší období, tak to leda píču, kamaráde. Oh, how am I supposed to get in? Ah, he left his tools in the LTV. Ah. No jistě, jeho tools, Alba. Co je týpková endgame? Zůstane sám na Marzu a pozabíjí každýho, kdo přijede? No? Jako David. Tudy, picture z Klateralus bych taky nechal v autě. Já bych nechal tebe v autě, Jaroslave. Nejvtipnější by bylo, že kdyby to bylo Tomovo auto, tak by s tím byl úplně v pohodě, protože by si byl jistý, že už si ho někdy řídil. I mean, I guess I am. Tak. Jdeme řezat, kurva. Kolik kapitol to má? Prej jenom 4. I'm sure it's fine to cut this door. Hail to the king. Only one way to find out, really. Hail to the king. Oh my god, I'm so sorry. I did not mean to scare you. Ten sráč. I saw you out in the storm. Are you okay? Yeah. Yeah, I'm fine. Good. Good. Because there is some really weird shit going on here, right? Yeah. I'm sorry, who are you? Jessica Appleton. And you? I'm Nick. I run the drills around here. I did, you know. Where's your team? Oh, I mean, they're off site. We can't drill in these storms. Who are you here with? No one. I'm responding to an alarm. Oh, right. The alarm. Look at her go. Hey, come on. Where are you going? Huh? Where are you going? I can help you, okay? You need to calm down, just breathe, and you open the door and I'll take you to go see your friend, okay? All right, but you gotta calm down, and you gotta open the door, okay? Come on, open the door, just open the door. It's easy, open the door, open the door, open the door. Open the fucking door! To jste průměrný gamer, Reyes. Sometimes I just boom. Jako i takhle se dá zvládnout odmítnutí. What are you doing, Jessica?
Regis, dík za 8 měsíců. Kronik za 8, tak též. Medmučo, dík za 20. Lil Domi, dík za 7. Čus. To je dobře. Já bych se mohl nějaký 4%. Nope. On má teď ten laser. Oh no! He was in the maintenance unit. That I know. I need to check it. I need to check it. Yeah. Jesse je only missy who's piss I'd sippy. Chat! Vyloženě, tohle ta pasta už tady byla včera. Kde je kurva maintenance? To je medical. Já musím jít za ním, že jo, kde on mě zbušil za předchozí postavu. A teď nevím, kudy moc to procházelo. Greenhouse. Go green. Čekaj, tady máme lidi na streamu, kteří čekají na překvapivý závěr tady z toho filmového počínání. Tady tady hezky čulí s popcornkem v ruce. Můžu stát smiley face do chatu. Mi chybí 2 hodiny hry. V pohodě. Já mám čas. Hail to the king, baby. Čus, Jacob, jak z 73, ale nemáš webku? Co? Mám. Ha? Oh no! I'm back! Počkej moment, šel jsem tudy, myslím, že jo, ne? Ale kurva! Já tady jsem správně, ale jsem zablokovaný. Head to the maintenance unit. A je ještě jako nějaká jiná. To je ten maintenance do piče. Ha? Počkej. Atrium, gym. Co to ukazuje tady? Co jsem já? To je drill bay do piče, proč jsem... Tak to je naproti. To ukazuje jeho, Jí to jako jí, to ukazuje mě na mapě, podle mě. Sprint, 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 začni běhat. Hra už má 27% z 50 recenzí. Já tomu dám kladné hodnocení, smiley. Do píči, vole, já mám jít do maintenance unit, tady doslal maintenance unit. A já tam nejdu. Já mám takový, mám takovou neuvěřitelnou chuť na kino popcorn. Já už jsem ho tak dlouho neměl, já ho prostě musím sežrat. Já to vyjebu na páse ten den určitě.
Já mám chuť na tebe. Já... Ne, počkej. Teď něco jsem měl v hlavě a to. Ne, to není ono, to je... Kurva, jak to je? Mám rád vůni tvý kůže, jasně, ale... Počkej. Mám na teba chuť! Ok, dobrý, to je ono, už to mám. A stále tě chcem. Please be in here. Prosím, buď zde, bratře. Či jak se jmenuje ta extrémně návyková slovenská písnička, co jsem jí měl v hlavě na streamech furt. Nechodíš náhodou do high class barbershopu? Ne. Drdějčík za dva, děkuju. Dobrý, ok, cool. Můj senior moment je pryč. Počkej moment, tudy jsem přišel, že jo? Ne, kudy jsem přišel? Já nevím, kterou stranu jsem přišel. Tak jsem se ztratil. Dobrý. Where is he? Helen tried to silence me. And people need to know. Know what? That this is bigger than just us. But don't worry, I'm looking into Helen's work right now. What was she doing? Come to the greenhouse. I'll show you. Greenhouse je až level 5, sráči, dej mi kartu. Be there with him. Zbyl, ty vole, když tady jsou jediný dva muži na té planetě. To je skoro jak ta epizoda Black Mirror. Že mám jít? Tento rok dohráváš len na piču hry? Bych neřekl. Naopak bych řekl, že tento rok moja píča nie je skromná. Skoro až, že by i každýho čáva odrovnala. Ale nechci přehánět. Já vůbec nevím, jestli jdu kurva správně. Oh no! How am I supposed to move that? In this storm? There must be something here to help. Pojde, tady zmáčkni tlačítko a prostě se protáhni dovnitř, ne? Vyloženě tady je open a protáhni se dovnitř, říct doslova si ženská.
Ta holka se nechala napustit od nějakého Češka, čiže už má skromnou píču. Prosím tě, Vaneso. Vaneso, ty vole, takový hate vyloženě. Kdyby ti tady jest tu stejnou nabídku učinil prostě Michal z Mad Monku, tak nevím, jako jestli to bude takový trash talk. Dveře se otevarejí ven, dveře doslova jezdí, tady jezdí doleva, zleva doprava. Things I do for you, Leary. Však mají panty. Nemají panty, proč by kurva měli panty, že jsme ve vesmíru? A panty znamená jako, že to má panty, kalhoty. Co? Come on! Just work! Let's remove the lockdown and find him. Find the lad. Jakoby tohle vyloženě mohla otevřít i s tou lampou, kámo. Kdo říká, že to musí otevírat, ty vole, takhle ze široka, ne? Stačilo tak 15 stupňů a vešla by se tam. This can help me remove the lockdown. At least I don't think so. I'll call that plan B. Plan B, huh? Se k ním určitě vrátíme. Co do prdele? To je pičovina. Měla fun! A mám tě. Broken multi-tool, Nika. The T-13s have finally arrived. These will make working on the site so much easier. I'm looking for... Sir, Officer Taylor's here again, insisting to come in. For a guy who lectures me non-stop about safety regulations, you'd think he'd understand why he's not allowed back here. Moment, připravu si drink. Chat, mě už doslova 15 minut nepřišel žádnej rýsa, paní Dono. OK, boys, jakoby nechci panikařit, ale... Jakoby... Hail to the king, baby. Dobré, Griff Raven udělal 21 měsíců rýsa, let's fucking go! Tak to můžu v klidu pokračovat. To jsou snickersky. Ne, to jsou marsky. Hail to the king, baby. Če, já mám obrovský štěst. Vlastně hovno, vole, ono to je v po... Phoebe asked me to increase the chest difficulty.
Phoebe Buffettová? I actually don't know how to do it. It's been a long time since I had to log a support ticket and it was for chess. Who knew? Who knew, brada? Já jsem vlastně absolutně v pohodě, protože chat, když nerysabujete nebo nesabujete teď, tak to znamená, že jste chytrý, protože za týden začíná September, kde budete moct mít saba na půl roku za 700, teda, ok, to by bylo trošku drahý, za 70 korun na měsíc, což doslova to udělá levnější než Prime Sub. Johany Simo, dík za 2 kila, čus. Svůj panenské dračí krve, dík za 44, druhý dík za 21. Jak to mám udělat? Mám si zrušit saba a následně co? Ne. Jenom od toho prvního do posledního září. Tam pak napředplatit, půjde klasický měsíční sub, obnovování, tak půjde změnit na půlroční prodloužení. Ty jako zaplatíš těch 400 korun rovnou, ale máš saba vyřešenýho bez placení potom až do února. Kuru, já cítím, že jsem mi na spodní mrtu zevnitř udělal aft, jak debil. Já ten aft vycucnu. Ok, Jaroslave, tohle je jako fakt jako reálně vzácný moment, kde ty jsi napsal víc horny a nechutnou zprávu než Vanessa. To je jako bizarní, ty vole. Nic, no. Asi až přijedete na další koncert, tak vás budu muset vomrdat oba dva. Nedá se nic dělat. Tohle musí skončit. Jaroslav a Vanessa Šip je můj oblíbený, jmenuje se Vanoslav. Vanoslav je absolutně skvělý. Proto máš Vanessa a Jaroslav, ale zároveň je tam to slovo Vana, že jo? What are you doing, Jess? Just picking up a man's fucking arm, that's what. Time to get these systems back online. 25, 28, 23, 35, 39. Si zapamatuju určitě. Oh, I really thought I had it. Incorrect sequence. Jak incorrect sequence? Co po mně chceš? Let's hope this works. Dobře, takže který potřebujeme nahodit? 25. To je 20 doslova. Ne 25. Kurva, to musím celý resetnout, počkej. Oh, which one's now? 25, 28, pojď. Takže 25. Bip, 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 boop.
28. What even is that? This is ridiculous. No piče! Byl tam 23. Já si to radši půjdu ověřit sám. 23, 35, 39, OK. I haven't got time for this. Třicet pět a 39. Let us commence forth. Docela to umírá, co třeba sundat triko pro zlepšení nálady. Drž píču, streamal jsem doslova v den rozchodu, den po rozchodu. Shit, actually vlastně jakoby teď, vole. Mám tak měsíc právo na to dávat nula úsilí do streamu. To je jako fair, ne? Finally, let's get the system back online. Doo-doo-boo-boo. At least the system reset. I just need access. Who has it? Hoskins, canteen. Got it. One last stop and then we're out of here. Hoskins, canteen, yeah. Okay. Bing. Takže celý September. Celý September. Jsem rád, že je očividně rozchodný, jak nepoznamenal v profesním životě. No jako poznamenal, že jo? Tak hlavně jakoby to je něco toho, co jsme řešili 3 měsíce, že jo? Takže to začalo už 3 měsíce zpátky. Já jsem začal být super agresivní a edgy. Taky jako check cloud, ale ne kvůli posilce, ale kvůli tadyhle tomu. Pro mě bylo jasný, že je problém a že nevím jako jak z něj pryč. No, ale až jako nějakých těch, až jako nějaký ty 2 týdny nebo 3 zpátky. To ve mně jako vybuchlo. Takže vole, to jako pak šlo, jako pak to šlo jako prostě ty vole v rychlém sledu, že jo. Give up what you're doing. I am. To šlo jako v rychlém sledu. And I'm just trying to contain this. Nejdřív jsem, vole, měl tu velkou promluvu tady na streamu. Tak jsem si to vyřešil na té osobní úrovni. Listen to me. You have no idea what you're doing. Jessica. Okay. I let this go on long enough. I'm on my way. Oh shit. Už jde. Takže čekuje inside info za to může. Checky actually doslova jakoby ukázal, že je frajer. A dneska mi psal, že mi drží palce a ať se mám dobře. Nevím, jestli byl nějaký breakdown, netuším. Myslím, že ten breakdown už byl jako nějaký ty 3 měsíce zpátky, ale těžko říct. Já se teďko necítím jako v nějaký vyrovnávací fázi, protože to už tady prostě jako nějakou dobu byla. Tím, že ta Denisa daleko figuruje v tom životě, tak jako tam prostě... Necítím jako to, necítím tohle zrovna. Ale nevím, fakt jako nevím.
Kdo ví, jak to bude ještě dodat, jako no, do budoucnosti nevidím. Kam já potřebuji do hajzlu, kde byla ta kantýna? Já jsem jako primárně rád, že jsem to aspoň jako, že jsem měl jako tu iniciativu to využít jako odrazovej můstek pro svoje vlastní zlepšení, abych se já kurva cítil dobře. Abych si to vyříkal tady, v práci, abych se začal soustředit na to, abych byl znova jako ty vole v pohodě s tím, že OK, vole, myslím si, že to dělám tak, jak to jako zvládnu dobře dělat. Abych zlepšil sebe, abych zhubnul, abych byl happy víc jako ve vlastní kůži. Abych tady vlastně vyřešil jako fakt jako ty věci, co se mi nakupili od začátku roku, tak prostě ať každý den udělám jako něco, s něčím prostě pohnu. A to postupně jako nenecháváš ty drobky. Se dělá jako opravdu skvělý motivační video od Matthew McConaughey, kde on říká jako v jeho životní filozofie, vole, když budeš nechávat ty drobky, protože se jako cítíš pohodlně a tohle to, všechny ty věci, které odkládáš, jsou jenom prostě ty vole, ti budou dělat vrásky v budoucnu a budou ti prostě strašně zpomalovat a vrátit tu energii. Takže když to jako, když to prostě budeš eliminovat rychlejš. Tak jasně, může to být nepříjemný, může to být otravný, může to být nekomfortní, ale ultimátně to vede prostě jako k větší bezstarostnosti a to, že se můžeš soustředit na ty důležité věci. Čekám na tebe, zlato, kdy dohráváme The Evil Within. Jo, ale to říkal i Marcus Revolta. Takže tak, čili prostě jako hej. Já nemám jako prostě pocit. To je kantýna, už to mám. Já nemám pocit, jako jasně určitě jsem o něco přišel, přišel jsem o nějakou jako formu toho, přišel jsem o formu, jak to jako my dva máme mezi sebou, určitě. A já jsem jako nepřišel kompletně od toho druhého člověka. Jsem jako změnili ty pravidla té hry. Ale já jsem jako momentálně jsem vlastně jako jenom happy z toho, že jako člověk natolik jako zajímavý a úžasný mě prostě normálně jako dál jako to potřebuje prostě to, nepotřebuje, chce se mnou mluvit a normálně dál jako můžeme zůstat v tady s tom jako kontaktu, všechno tohle to je jako nice. Ale kdo ví, jako je možný, že reálně se za x měsíců nebo za x týdnů fakt jako naseru. A bude mě to žrát. A místo toho, ty vole, úplně tady chytnu klasicky jako mužský prostě ego, ty vole, ublížený. Že to vlastně jako a dost! Teď mi kurva řekneš, v jakých ohledech jsem byl nedostatečný, protože já si myslím, že to je skurvená píčovina. Jsem skvělá partie a všechno to byla tvoje chyba. Jo? Já nevím. Fakt jako, doufám, že ne, bude to jako, je to test, vole, je to testy mojí vlastní jako dospělosti, že jo. Že kdo ví? Já budu velice rád, ty vole. Abych tady obstál. Byla to přílišná délka penisu. Byl moc velký. Do píče, já jsem furt ztracen. Tak jsem se ztratil. A už to mám. Detain.
Já jsem se těšil na hru s Rogerem Clarkem, když na to chvíli koukám, až tu, jak to je tragédie na Entou. Mně to nepřijde jako tak špatný, ta optimalizace je absolutně strašná. Ale jinak mi to nepřijde, že to bylo zase tak zlý. Ta atmosféra tady zatím docela funguje. Uvidíme, jaký tady bude jako vyústění. Já mám aktuálně 3,5letý vztah a vím zcela jistě, že bych to takhle dobře jako ty nezvládl, takže respekt. Jo, ale jakoby to není jako jenom... To není jako jenom samozřejmě o mně. Já si reálně myslím, že jako s míň prostě kvalitní ženskou bych já tadyhle z toho nebyl schopný. A taky jsem nebyl. Jo, to je jistě jako je to o dvou. Jsou to vždycky dva. Jsou to fakt jako vždycky dva. Tak, další mrtvola. Ale dal by si pěkně tučný meníčko v Macu, co? Nedal, podal bych si kino popcorn, protože jsem ho fakt dlouho neměl. Okay. Za mě vždycky líp fungovalo odříznout toho člověka kompletně. Ono to funguje pro tebe. Ono to funguje pro tebe, aby si zůstal na místě líp. A funguje to pro tebe, protože ty si to líp, jako ty je to o víc ochranitelský pro tebe. Ty nemusíš prostě nad něčím uvažovat, ty si to prostě jako vyřešíš tadyhle s tím. A nemusíš si říkat, co by kdyby, nemusíš, vole, tady někoho, vole, kontrolovat a tadyhle z toho, jo? To definitivně. Ale je to takový, jako, že vlastně... Je to opravdu jako primárně řešení, jako pro tebe, no. Není tam moc jako potenciál. Samozřejmě, že vím, Abadeone, to se neboj, to jako by to. Yes, finally. Fuck lockdown. Vítečně, let's fucking go. Level 5 karta. Nebude dávat provokativní storička na IG. Budu tam kurva provokativní, ty vole. Storička. Ještě tenhle týden budou tam totiž koule cizího muže. Jmenuje se Jasan a je to králík. Hail to the king, babe. To mě fakt dokáže vytočit. It might not be full access, but the tunnels are good enough. Probably safer to enter that way anyway. Fuck you. Tak, kudy má teď? Použij tunely, aby ses dostal do greenhouse. A proč tunel do hajzu? Tam jenom má hlavní to, ne? Tam je hlavní vstup? Velký nápis greenhouse? ...2080, lepší zítřek. Kantýna motion detected.
Shit. Přišel jsi pro něj. Stará je 20 euro teďko. Myslím si, že je v Game Passu, ale není. V Game Passu budou větší tituly. It really is empty here. To bude, jsou všichni mrtví, Jessica, já nevím, jestli jsi všimnula. Já zkusím do toho greenhouse jít napřímo. Jestli bude chtít použít tunely, tak ať si použije tunely. Díky z Flory za roční resub, děkuju ti. Greenhouse. Jsem tu. Kapitola čtvrtá. Jessica. A finální. Where is he? Just stop this, please. You don't know what you're doing. I could say the same to you. I'm saving lives. That's what I do. Adam, Asim, how exactly did you save them? I've let this go on long enough. Navštívil jsi všechny lokace ve Fort Solis. Achievement odemčen. I can't believe these are real. Nikdo mi nemůže dát day off. I když já ho stejně budu potřebovat. Ale teď nevím kdy. Čau Vojtas, i když to budeš ignorovat, tak ti dám jednu radu, kterou jsem počul, tak mě odjebala. OK. Jestli chceš mít skvělý vztah s partnerem v budoucnu, tak je super do té doby mít ten nejlepší vztah, jaký může být, a to je vztah sám se sebou. Jo, souhlasím. Proto třeba, jakoby proto, to je jeden z důvodů, proč není dobrý, jako když končíš jako vztah, tak jít rovnou do dalšího. Bude tam lepší si nechat prostě jako nějakou cooldown, období, kdy vlastně to jako primárně zvládneš jako bejt solo, sám se sebou bejt happy. Zvládneš bejt solo, sám se sebou jako happy, mít svoje koníčky, svoje zájmy, to, co děláš, tak se tam strašným způsobem eliminuje, to, že ty opravdu jako, když si najdeš ty vole partnera, partnerku, která pro tebe jako znamená opravdu jako hodně, tak nejbudeš úplně upnutý a bude to tvůj jediný zdroj, jako nebo jeden z mála jako zdrojů štěstí a nějaký sebe to, nějaký jako sebedůvěry a tadyhle z toho. Takže to je prostě to, že někdo jako pro tebe znamená opravdu jako hodně, neznamená, že pro tebe jako musí být jako fakt to, jako to jediný. Naopak, když ty si budeš silný v kramflecích a ona taky, bude to jako jenom lepší, protože se neposerete prostě z mnoha jako věcí, že jo. Jo, rozumím, co říkáš. Já s tím souhlasím. Tady ten Matt Damon řádil, je tady brambor jak sraček. Čus, Tome, nazdar, ne? Na pondělí je to ready? Vítečně. Amazing. Even all the way up here. Come on, Jess. Stop staring at bees. Time to go.
progress. It's a funny thing, really. You are so preoccupied with whether you could. You never stop to think if you should. Zajímavá myšlenka. Pokrok. Na pokroku je zvláštní, že vždycky přemýšlíš, jestli můžeš ještě udělat pokrok. A ne, jestli by si měl. To je snad nějaká myšlenka udržitelného rozvoje. Nevím, no, slečno, tohle jsou pěkně liptardí, ty vole levičácký myšlenky. Kapitalismus se na tohle neptá. Prostě budeme progresovat a je úplně jedno, jestli to dává nebo nedává smysl. Vyšší číslo znamená neutron aktivován. Let's fucking go! It's going to be okay. Focus and calm. Just like they taught me. Focus mind. Kam všichni šli na bingo? What have they created? That does not sound legal. Co to kurva vytvořili? To nezní jako, že to je legální. Compound 23. Ano. Urychlený růst, to už jsme slyšeli. Vytvořili taurin, bohužel. Oni vytvořili estrogen na Marsu. Oh no! Chtěli jsme odletět na jinou planetu před fembojema a nakonec jsme si vytvořili femboje vlastní. It looks like they almost grew too fast. Jako rakovina. Jaroslav, když jsme byli v Českých Budějovicích, tak říká, podle mě by se měli jít do tadyhle z toho klubu, který celý svítí růžově, protože tam je zvýšená šance, že ti dají estrogen do pití zdarma. Že reálně nemyslím, že by byl moment, kdy Lukáš chtěl víc zabít Jaroslava, než tadyhle ten. Podle mě to byl moment, kdy Lukáš reálně ztratil úplně poslední zbytky naděje ohledně mladé generace. Maybe it's better if she doesn't know. Co jí ty lesbičky vařily? Brazílie 2078. V roce 2078 ještě bude existovat Brazílie. Dobrý vyhlídky. Jak moc si věříš s hůlkama? Tome, to ne! Tome, you can't do this to me. Já tě zabiju. Ty máš prostě jediný úkol a stejně se rozhodneš, že mě budeš trolit. 6-3-2-6. Ne. Já přemýšlím, vole, pro mě to bude jako náročný, ale zase na druhou stranu já si představu toho Lukáše, jak bude přemýšlet nad stovkou způsobu, jak ti říct, ať si ty hůlky strčíš do prdele, si můžou prostě přinést vidličku. Takže máš jako ten zábavný element. Ale pak máš ten svůj vlastní, že ty budeš taky jako v prdeli, ale nebude ti to určitě tolik dosírat. Compiling a new compound this week has meant for a more concentrated measure. As the teams continue to provide us with samples from the site, we look to regulate the growth rate through controlled nutrients.
Whilst time runs out for those back home, we are so close to sustaining life here. The work we're doing is bigger than all of us. We are beginning to see aggressive acceleration with Compound 26. It seems to be able to sustain environmental hazards as a result. This development has been fundamental in... Ma'am, Dr. Taylor is here again, requesting to come downstairs. For the last time, he doesn't have clearance. He shouldn't be here. Yes, ma'am. However, he says it's a question of ethics. Where is he? Boreal region, ma'am. To vypadalo jako zdravá konverzace, že si to prostě vyříkali a nyní můžou pokračovat. Jsem na ně pyšný. No ale s tím kódem nevím, ten tady někde bude, ale já ho zapomněl. Čili můžete mi přestat psát do prdele, jak vás prostě frajerka, co si barvila vole vlasy, každej týden pobodala nožem. Vyloženě si na to můžete sami. Neviděli jste Scotta Pilgrima. Co jsi myslel, že tohle je, Scotte? Z těch 7 křížků, 7 malých polipků, je to 7 smrtících X. Oh no! The Frontier Project. That was shut down years ago. Ta prdel pozná středověk. Jsem rad, že jste oba pratele a ze oba můžete být i tak stastní. Mám vás moc rad. Hele, neříkej hop, bude, dokud tady jsem nepřeskočil. No. Ale děkuju za 2 killčka, každopádně, Jamesy. Not for distribution. Out of the depths and into the jungle, it seems. Where even am I? He can't be anywhere else. Už nemůže být nikde jinde, už jsme totiž v džungli. Welcome to the jungle! Ne. Nejde jináčí cesta než tu dýma? This is the reason they are here. No wonder such an old base is still operational. Hlavně pokud je člověk s tím druhým roky, jak mám pocit, jestli nemůžeš říct, že to byla píča. Prvě bych doslova popřel sám sebe a udělal ze sebe pěknýho debila, jestli s ní byl.
No tak to je ten klasický, jakoby, ty vole, ten, jakoby, ten klasický, jako, boomerský humor na to, ha, moje manželka, to je ale píča. Kam, kamo, jakoby, můj bratře v Kristu, jako, doslova ty s ní seš, chápeš to? To je vlastní pohodlí, ty vole, a tvůj jako denial ti jako reálně jako neumožňuje s tím udělat něco kloudného, že? All this, such a beautiful sight, even up here. Pane, it's the amazing, he's a 69 měsíců. To je pěstírna, tomu se právě teď mlsně olizuje. Tak tohle všechno bych svýma malejma obratnýma azijskýma ručičkama motal fakt dlouho. It's going to be all right. It's going to be okay. Hello, hello. Ale kurva, on je mistr stealthu. On má vyloženě prostě 100 hodin na AC Odyssey. Moment, teď ten quick time event netrounu. To jak rychle zase zmizel, ty vole, s kudlou v panděru. Fuck this, fuck staying calm. To jak vyslovila slovo calm. Proč to vyslovila jako calm? Bridge. Tady je Roger. Jack, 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 wake up, Jack. Are you okay? Do you have any idea what I have done? What this has taken from me? Look, I read Helen's work. You can report this. Helen's work? You read Helen's work? What about my work? And I did report this to everybody. And you know what they did? What? They suspended me. Me, of all people. They came for me. At my facility, and they took everything. We can walk out of here. Tell everyone. Já si myslím, že to podní zranění by teď zabral Nikodin. Then my family. You know what it feels like to realize you're never going home again. We can. We all could. That's sweet. But your hand's shaking? Yeah. That's the first sign. And after that, it's not good. I'm sorry, it's gotta be this way, because you really look like good people. And trust me, I take no joy in any of this. No!
O můj bože, Daddy Troy Baker mě mountnul. Jsem to kurva, teď jsem to zmáčknul do Ečko, vyloženě jsem ho zmáčknul. I'm sorry. Ewok. Je to dobré, homie Roach mi pomohl. Ty bych tam eventy reálně, já si opravdu myslím, že to, co mačkáš, nedává absolutně, jako, že tam není žádná změna. Možná tam je jinačí animace, ale jinak je to absolutně identický ten průběh s tou hrou. Nevěřím tomu, že i kdyby si je všechny cíleně srál, nebo všechny dělal správně, že tam cokoliv změní. Nevěřil jsem tomu, že ještě můžou chodit pomalejš. Ne asi, ty když jsou zraněný, tak se dostanou na ještě jako pomalejší chůzi. Což už ani nemělo být možný. O můj bože, on už klepe na ty dveře. Here's Troy. Uteč z Fort Solis. Jasné, bro. I know this is hard. Being a martyr always is. But your partner, she understood that. You got a chance to do the right thing here, Jack. How will they remember us? As the ones who saved them from certain death? Or the ones who allowed it to happen? They'll name schools after us. Erect statues in our honor. We will become immortalized. And your friend... her? Shit, man. I can't even remember her name. Já jsem trénoval na tom boxovacím pytli, co vyplatilo. OK, možná se to nevyplatilo. Možná to bylo k hovnu. Oh.
Kdyby dal víc schodu na tom trenažeru, tak to je to všechno jinak. Přiskřipnutý prsty v kufru! Co mi jednou stalo? To je noha za nohu. Udělej Far Cry 3 healing animaci. Jak může furt chodit, kurva? Tak to už není ani možný. Central, this is Alpha. Situation. Identify yourself. Sir, are you able to respond? Receive the call for entry. Born in the ocean of nuclear water. Chris, I sent you a package. Do not open it. Okay? Do not open it. Just take it to Tom. Don't tell anyone, but he'll know what to do. There's something I gotta do up here, but, tuck the girls in for me, and, give them a kiss. I love you, Chrissy. Shit. Když ho stihli zastřelit, tak aj tak svůj výzkum stihnul propašovat a odeslat. Takže dost možná je stejně zatratil. Aha, ta optimalizace je na píču, ale jako špatný to úplně nebylo. Bylo to jako takový, bylo to docela jako průměrný. Není tam jako moc nosných témat za ty 3 hodiny. Gameplayově to je absolutně prostoučký. Ty dva dabéři jsou jako... Všichni tři dabéři jsou jako v pohodě, ale... Reálně ta zápletka je jako super jednoduchá. Není tam moc jako prostoru, aby tam kdokoliv zazářil. Speciálně ten troj, který tam není moc. Ale na to, že to dělalo jako pár lidí... A nechtějí za to žádnou extra pálku, jak je to docela v klidu. Když to optimalizuju, aby to bylo hratelný, tak je to jako 6 z 10, no. Pokud ti nebaví, pokud ti nevadí walking simulátory.